Právě jsem se ob... Uvidíme, jestli 34. uvidíme tohle auto na Librosu. Kámo, Zetko, ty vole, to je běžné rodinné auto. Tak, dostal jsem od Kapra za úkol natočit outro i intro, protože jsem na to samozřejmě zapomněl. Takže bych tě chtěl přivítat u tohohle weekly vlogu. Pondělí tam není, protože jsme jeli do Hradce na driftovou akci, takže z toho teďka chystáme úplně solo video, bude to stát za to, jinak byl celý týden vlastně dost divoký. Takže jdeme na to. Čus, máme tady úterý. Po včerejším ježdění jsem vytuhl v kolik? Tak v 10? Byl jsem hodně rozbombený, ale žil jsem na kauči jak mrtvola. A šel jsem spát brzo. Ale užil jsem se to mega. A jsem rád, že jsem jel hlavně. A dneska jsme na cestě do Prahy. Jedu na otočku na asi 15 minut. Prezentace o mě, agentura, se kterou spolupracujem, tak dělá takový den, že tam pozvali firmy. A nevím, co tam bylo. Zoot, Bonami, Unipetrol a takové jako velké brandy. Budeme se jim tam jako prezentovat v takových blocích. Takže se na to docela těším. Pak možná půjdeme ještě pro převodovku do Zetka. A pak pojedeme domů. Takže jedeme vlastně na otočku do Prahy jenom na kvůli 15 minutám a pro převodovku. To jsem spojil s tím. Takže jedem. Pro lepší orientaci při sledování jsou ve videu kapitoly, které máš buď v timeline nebo v popisku videa. A pokud bys si chtěl podpořit chod tohoto kanálu, můžeš dát člena pomocí tlačítka hned vedle odběru. A teď už zpět k videu. Jak včera jsem nahazoval storíčko, jak mám rozbitý ten blatník na Zetku. A spousta lidí se ptalo, jak se to stalo. Stalo se to tak, že jsme jeli s jedním pánem nebo klukem, já nemám, byl starší. A já jsem byl protože jsem chtěl za všema jezdit a se všema jsem chtěl jakože betlovat na tom tréninku. A ten klučina, s kterým jsem jezdil furt, tak jel přes od gumy, tuším. Říkám, tak dáme spolu. A tam byl takový ten kruháč, s čím se to zakončovalo. No a vlastně ve tři čtvrtině toho kruháče, tak on už jako ukončoval a srovnával. A jak jsem byl za ním, tak prdeli mi bouchl do toho blatníku. Takže to byl takový štrejchanec, na 30 nebylo nic a Zetko měl promáčklý celý blatník. Ale usmáli jsme se tomu, brali jsme to sportovně a měl jsem to očekávat, takže je to i na mě a mě to ani nevadí vlastně. Já jsem si říkal, že dám teďka takový ten klasický nelakovaný černý blatník, jenom ho polepím folií, dám na něho vycházející slunce japonské a bude to taková ikona aspoň toho auta. A památka na první šťouchanec. Protože v Japonsku, nebo jsem častokrát i viděl na Zetkách, že dávají ty předky, ty blatníky v jiné barvě, nebo respektive karbonové, ale já karbonový dávat nebudu, protože to je úplně zbytečné. Takže ho dáme úplně holý plech, možná potáhneme folii a na to dáme japonské slunce. Nebo je to styl. A když to dám znova, tak opět nám zase nenalakovaný a vyřešeno. No takže tohle se stalo a beru sportovně, je to prostě sranda a k tomu to patří. Když nebudeš jezdit na krev, tak se nikam neposuneš. Všem našim aktivitám jsem se dostal tak, že to prostě přišlo samo. K hraní jsem se dostal 17 let, když jsem tancoval, jsem ti ani neříkal malý. S mojí přítelkyní jsme začali jen tak pro kamarády šít roušky a stalo se z toho to, že za měsíc jsme měli na našem webu, na kterém jsme prodávali vlastně náš merch, trafik přes milion unikátních uživatelů. A co se stalo pak zase úplně náhodou a nikdo to ani nečekal. Právě jsem se ob... Co jsi mi to udělal, vole? Svítil jsem ti na ty, vole. To je bang. Právě jsem se objevil u Dušana Janury. Ahoj, Dušane. Janury. Janury, ne? Janura, vole. Já tě znám 10 let a říkám ti furt Janura. No, za chvíli. To nevadí. Říkají různě, vole. Sedíme v jeho S14 a půlce. Co je tady to? Ty vypínaš to světlo. Aha. Cool. Sedíme v jeho 14 a půlce. 14 a půlka je to proto, že Dušan se rozhodl, že to celé přeskládá na 15. Doteď to byla 14 a půlka, teď to bude 14,9. Máme se na to za chvilku zvenku, je to každopádně vyrámované. Bylo to v Polsku strašně dlouho na prodej, že? To tam hnilo, ty vole, brutálně dlouho. Ty vlastně 3/4 roku. No? Dlouho, no. Já jsem to věděl, když jsem byl kupat svoji 14, tak to tam týpek zrovna dovez na servis. A to má větší EcoMaster display. Tak si máš všechno větší, ty vole. Ty vole. Se těším, tohle budu mít vlastně v 92 taky.
Jsem na to zvědavý, no. Jo, můžeš si přát dva mapy, že jo? Mhm. Pak si můžeš nastavit jako, víš, třeba ALS, Launch Control. Super. A to je dobré, to se mi líbí, že to tam ukazuje, to jsem nevěděl. No. No, každopádně je tady bordel. Ale, tady jsem myslel na každý detail. A on to měl jako závodku, nebo jako co to měl? On s tím ani nejezdil. On to nechal poskládat, jel s tím párkrát po ulici a tím to jako skončilo. Tak v Polsku tohle mělo SPZky, no. Já jsem byl takhle jedno u Poláku kam a říkám, že já si prodal tam frajer předělanou rezu na zadek, ty vole, vyrámovanou všechno. Říkám, to má SPZky a mi na to řekl jenom, vítej v Polsku. Do prdele. Je to úplně full, full drifťák, no. Budeš to dávat nějakou tu, nějaký firewall nebo něco? To ti pak ukážu, ne? Tak jo, jdem ven, zkusím se odsaď nějak dostat. Dušan chytne kameru na chvilku. Do prdele. Já jsem včera jezdil se Zdendou Kadeřábkem. No. Moc dobré. Moc dobré. A čumím, že tu nejsou lamy na tvé dveře, když to je vyrámované. Každopádně vypadá to skvěle. Teďka takhle, bylo to celé šedé, byl na tom nějaký pandem nebo nějaký bodykit, že? Rocket bunny. Má to 15-kový předek a ještě před asi hodinou to mělo 14-kový zadek. Ten už tam momentálně není. A už jsem tam spasoval 15-kový zadek. Zde. Tohle bude podle mě jediná 15-ka, která bude driftovat u nás, že? Jedna z mála čtrnáctky tu jsou nějaké, ale patnáctky jsem neviděl ještě žádnou. Tak ono, co si budem, to auto stojí docela dost peněz, to normálně. Můžu váš asistentku, jak ti ukáže, jak to vypadá s kufrem, ty vole, to je jenom jo? Úplně plátek. Já víš, že jsem měl tím problém to tam nepasovat. Má problémy tady, tak laminaty celkově, kamo. Ale ne, tak on tam nejsou ty, víš. No jasně. A budeš tam dělat nějakou deformační zónu, jako z něčeho? Jo, tam se budou udělávat úchyt na jako nádrže a všeho, že? Mhm. Já jsem si ještě dořezat pořádně ten vnitřek. Tak zatím je to v procesu řezání. Teď to drží lepicí páskou. No. To je vždycky takový ten, když stavíš bodyky, tak to je první věc, kterou chceš. Vždycky si to rychle dáš lepicí páskou, ať to vidíš. Jo, a to bude dobré. Hlavně nikdo nepozná, že to je 14, pokud nepřijdeš blíž. Poznáš to podle oken zadních. No jasně, jo, to máš pravdu. 15 má jiný tvar zadních oken. Jo, a ten výfuk se mi líbí. Ten tam nebude. Nebude? Nebude. Jak se oberu? Jo? Jo. Mám to teďka tady od tebe na videu, že se oberu, OK. Jinak jsem si všiml, že týpek do toho asi docela zahučil. Vidím tady fakt drahé komponenty, no. Hele, tam je všechno, jako úplně... To je husté. Tam je celikovaný motor, hlava od Tomej. Nech si ten motor ještě na chvilku, protože je tam něco, co jsem ještě v životě neviděl naživo. Je to porno. Já se tě vidím, že s tím driftuješ, ale nebo budeš driftovat, protože to, když se vysype, tak si podle mě úplně... Každopádně tady vidíte ATL-ko nádrž, to znamená, že tam fakt nejsou úplně levné komponenty. Už jenom ATL-ko a ten display jsou úplně nesmysl. Plus jednotka. No, plus jednotka věci, takže je vidět, že v tom je docela nagrcané. A kasle je v pohodě? Není tam žádná koroze nic? Nenašel jsem. A měl jsi to zvedle na zvedáku asi, jo? No. Každopádně pod kapotou se skrývá RB26. To je porno. Já jsem se o tom s někým bavil a on říkal, tyjo, že nedivil bych se, kdyby to Dušan prodal a koupil třeba Jezeto nebo něco, protože je to mnohem dostupnější, ty Gčka. Levnější, no, rozhodně. To Gčko teďka kolik, tak 35-40 ještě koupíš si, myslím, když se ti podaří. Bavíme se o tom, že tady máš kolik? 200? To asi hodně 250, víc. Že? No, to je kovaný, takže tady bude asi víc. A je tam hlava od Tomej, a co jsem jakoby nabídku od kámošák 15 000 euro. 15 000 euro. Takže nějakých 300... Nevím, kolik to 325, pokud to říkám správně. To je úlet. To je úlet. Já jsem ten motor nikdy neviděl naživo. Jako tohle mít ve Skylineu, tak si pískám. Co si budem? Takže až to budeš prodávat, Dušané, tak já tě klasicky poklepu, co to půjde. Ty vole, asi to prodám. Jako já to chápu. To by byl můj konec, kdybych to prodal, bych se jako na ostatně auto vysral. Fakt? Mm. Proč? Mě to nebaví, kámo. Je toho moc, vole.
Je to dojeb, že? Já to říkám furt, ty vole. A spousta lidí teďka začíná jet tady tím trendem, že něco koupí a dodělají si to. Jo, ale já jsem to koupil s tím, že na tom nebudu nic dělat. No, tenže já tě znám, vole, víš, to je ten problém. Takže, vole... Dušan, podle mě o Dušanovi by se mohli psát encyklopedie. No, s 13-kama taky. By the way, od tohoto člověka mám asi tak 80% svého vozového parku. Či Dušan si vždycky něco koupí a pak mi volá, jestli nechci koupit já. Mě to přestane bavit. No, já čekám, až tohle tě přestane bavit. Doufám, že ne, ty jo. Já doufám, že ti to právě přestane, Dušane, bavit a jednou mi zavoláš a řekneš, Laky, mohl bys pro to přijet, jestli chceš. Takže víš, za kolik to bych to asi jako prodal, tak kdybych to jako prodal. Já vím, to víš, že my se domluvíme jako vždycky, Dušane. Já mám od Dušana vlastně PS-ko, 13-ku a ostatně to nemůžu říkat. Ne, je toho dost, co mám od Dušana, i spoustu dílů, co mám od Dušana. Jak dlouho my se známe, ty vole, od té doby, co jsem tam byl? Jo, za... Tři roky. 3 roky, že? Jsme oba dva úplní dementi. No. A proč to osm dáte tu folii? Co mi to nejlíbí, no, máme vymyšlený jiný design trochu. Vlastně jo, já vím, Dušan mi to posílal. To nevedle, no. Takže ty si myslíš, že teoreticky bys mohl jet už teďka na o víkendu? Ne o víkendu, až na ty závody, až 34. To bylo tři týdny. Ještě přijde spojka. To by bylo kruté, kdyby jsme tohle viděli v Ostravě. A na Prakat Festival pojedeš? Jako k tobě? No. A jo. Když nás to mám za barákem. No já vím, že to máš za barákem. Že pozveš jenom. Tak právě tě zvu na Prakat Festival. Chci pozvat Kubu, hlavně víš co, a bez mechanika jít nemůžu. Tak jo. Hej, to teďka vypadá, kdyby vás točil na green screenu, teďka vás můžeme vyříznout a dát za vás ty vole třeba... To je nebezpečný. Oh, hi Mark. Kámo moc nedělá, vole, no. No, okej, okay. Takže tohle možná uvidíme i v Praze na Prakat Festival. Minulý rok jsi vlastně chtěl jezdit a nakonec to nějak padlo. Jsi prorazila vana. Jo. Jo. Že se ulomil držáknou co růle. No a na tohle se těším moc. Já jsem, když jsem kupoval 14, tak týpek tam byl s těma klukama v té garáži, jsem se na to díval. A ty jsi ho, počkej, on chtěl hodně peněz a ty jsi ho docela dost sklepal dolů, že? On chtěl původně asi 900 nebo nějak takhle, jako mm-hmm. Smysl. Pak chtěl 600, tak jsem ho zkusil na 450, poslal mě do hajbu, tak jsem napsal, že bez kol. A už to bylo. A už jsem mohl jet. Jako... A ty kola si k tomu dostal. Kamo za... A dostal jsem k tomu tyhle kola. Jako, to podle mě byl win-win úplný, protože ten motor... Je hustý. Já si myslím, že nebyl to takový ten týpek, co prostě měl peníze, nagrcal do toho a pak se na to vysral? Jo, to kdyby jsi viděl tu garáž. Jo? Byla to tak, 15 metrů dlouhá garáž a z toho tam bylo tohle a 4 AMGčka Mercedes. Tak to chápu, no. Tak to chápu. Takže prostě řekl si, že chce RB26, chce do ní všechno a nechal si to postavit. Jo, ono mu to umřelo. Jo? Ale, on když to koupil, tak to umřelo, nebo chvíli s tím jezdil mm-hmm. a nechal právě udělat celý ten motor, koupil novou kliku, všechno koupil jakoby nový. Mm-hmm. Ty vole, to musel být nesmysl. On říkal, že jsme přes milion a půl. A my jsme to rozřezali. Tak jo, ale to není v té kastli, víš, jak to je v těch komponentech, jo, které z toho můžeš vytáhat. A ty kola jsou co? To jsou nějaké... Ale jsou s tím, jako vypadají dobře, no. Vypadají dobře. No a samozřejmě otázka, která by padla, Dušané, a všichni máme strašně rádi, tak kolik je tam koní? Ale kon 150. Je jo. Takhle jsme se přihlásili do toho závodu, že mám 150 koní. Polský, ale. Nikdo nebude nic očekávat, nikoho nesklamu. Ne, kolik tam je? 620. 620? V takhle lehkém autě, kámo, to bude nesmysl. Škoda, že není etanol. No. Je? No, ale vole, drahej dneska, no. 71 korun, no. No, to nedá, tyvo. 71 korun. A tam je co? To je ten vyloženě na benzín teďka. Jo. Takže tam není flex fuel, nic, prostě nic, je to prostě čistě, ale to je hezký výkon na benzín, ty vole. No, právě jsem říkal, že by byl etanol, takže tam jako bych se nebál fouknout těch 800. No. Stačí 400, víš co? Jako stačí. Já taky do 92, kámo, jsem říkal třeba 600 dám, je to těžší auto. Takže tam třeba 600 a 800. Tady jsou dvě mapy, jedna má 490 a druhá těch 620. Uh-huh. A skříň tam je z čeho? 350Z. OK. Takže je to prostě klasická skládanka. No, diferát je tam z GTR-a, ze Skyline. Fakt? Z toho obyčejného GST. Aha.
Převod je tam z Nissana, z Tagy, protože mm-hmm. je krátkej, mm-hmm. a je tam jakoby kas, ten 1,5. Husté. To máš taky dalších 25-30 tisíc, no. Plus polosy jsou tam. A teď bych kecal, ty vole. A dostal jsem jedny na arení. Jo. No, takže... Hmm, jako za ty peníze jsi to koupil fakt za cenu... A co tam je? Tam je Geomaster kehlice, jmenem ho. A ty nevím, jestli to vytočím, ale má to skoro rejdy jak vysefat. Fakt? Ty kráso, ale dobré, dobré. Já jsem tady totiž mohl ten ples. Já to vidím, no. Já jsem tam zkoušel poslat ten předek, který tam samozřejmě taky nejde. Nevím, jak to vypadá druhý strany, Kubo? Tady je to víc otevřený. Dobré to je. No, je tam bordel trochu. Co za pedla je tam? Hoši. Jo, tam je brzdová hadice, jestečko. Nebo něco v tom zatpaný. Jestečko. Jestečko, jsou tam, vole, nějaký šestipískový brzdy. Hmm. Jako je to vidět, že v tom je nagrcané, to se nebudem bavit prostě. Jo, hlavně to funguje. Tohle! Ach jo. Napište mi do komentářů, jestli, co je pro vás víc, jestli RB26 nebo GTEčko 2JZ. To mě zajímá. Ale je znát, že jak to není 3 litr, že to má prostě horší spodek. Jo? Sbírá se to hůř, jo? A co to je za turbo? Garrett? To je 3071. Mm-hmm. Ta druhá generace těch turb. To je fakt tam je nasypané, no. To cením, že to není prostě na punk. A našel jsi tam něco, co by bylo jako fakt polského? Jo, tohle, tahle ta webanda se mi líbí. To bych chtěl na všechno, ty jo. Jenom to povolíš. Víš, a zase utáhneš. Husté. Tak já to teď nebudu povolat, protože jsem nasazoval hodinu. No jasno. No ale spíš to myslím tak, že tady není nic jako úplně totálně přebastlané, ne? Víš, jak tomu jsem tam býval u polských aut. Kdyby se mi třeba ty chladiče, že dal takhle před ten vodní chladič. Mm. No ale zase na všem jako ventilátor. No. Což je dobře. Takže bychom chtěli ještě hodit chladič dozadu. Vodu. No jasně. Ty vole, tak to máte co dělat do 34. hoší. Tak to nejde, to je jako tak složitý. No já vím, že to není složité, ale já znám Dušana, vole. To bude. Lukáši, já na to mám, vole, jestli chceš přijít si pro to hned, ale hned. Jo, já jsem se chtěl podívat, jak to má ty vývody řešení, vole. No, tak to je krásný. Víš, že si natáhneš. No jasné. To je, ty máš UVZ ta turbo tady. Mm-hmm. A to má oba vývody sem, takže já si natáhnu. A chtěl bych všechno právě tahat pod autem. Pod autem. A vyvíz, ať nemám ani palivo, ani vodu jako v kabině. Nice, dobré, no. Protože jako s paliva mám strach, ty vole. Mm. To jako... To chápu. Já to mám taky hodně zabezpečené, co to šlo, jako no. Co to šlo. No jsem na to zvědavý, že to svezeš, protože tohle je dream všech. Jako, já si myslím, že i celkově ta RB26 dostala mnohem větší hype, než prostě to jeze to. No přijde mi to tak, že jakoby je to víc ceněné, víš? Nejsou totiž, no. Jakoby. Tak dělalo se to jenom do jednoho auta, no. Jakoby na světě, že jo. Moc dobré, no těším se na to. No, jsme to stihli. No já doufám. Ale mi to je nás hlavně spojka od tebe, vole. To není ode mě. Co bychom ještě o tom řekli, asi nic, ne? Ono to ve své podstatě je prostě ready na závodění. Jo, asi jo, ručka se tam bude měnit. Jo, to jsem ti objednával, že? Jo. Dušan zvolil to samé, co my, IRPčko, tohle dává pryč, hej, klácek. Volant jsme měnili taky od tebe. Jo, ten jsme taky objednávali vlastně z Race Shopu. A jinak to vypadá dobře. Jako baví mě to, ty vole, karbon, prostě, display, všecko. Rám se ještě bude teda, auto bude mít bílou barvu s červeným zadkem, uh-huh. A bude červený rám ještě, no. Je tam rozvedený hasící systém. Jak chcete nalakovat rám, to budete všechno škubat ven? Hele, já to normálně nechám to oblepit a to nebudu. Nebo... Tam může dát ten design do toho videa. No a to bych neprozrazoval právě. To bude takové, že to jako se ještě potom hypne to auto. No máme přivíst pod plachtou, jo. Tak to úplně nemusíme, ale natočíme nějaké videjko z ježdění. Protože ten polep bude trošičku spojený i s náma. A já jsem viděl už ten návrh a vypadá to moc dobře. Takže pamatujte si teďka to auto, jak vypadá teď a uvidíte ho za měsíc a půl. A bude černý za 3 týdny? Za 3 týdny, jo? No jasně. Dáme nějakou sásku? Když mi doručíš týden před závodama spojku, tak
A už bude jako v tom designu. Tak to můžu přijet pak o dva dny dřív k tobě. A je to tady. No uvidíme. Za tři týdny bude vypadat takhle, akorát bez tý šedivý fole. Tak a obroušená, bude lakovaná do bíla. No tak jsem zvědavý, takže uvidíme, jestli 34. uvidíme tohle auto na Librosu. Jo, no. Je spojka, já s tím nemám problém. Dobře, tak jo, budu se těšit. Kuba to všechno udělá, to je zvíč jako blázen. Kuba má radost, to očividně. Jo, přes čas jedině. A ukážem, co to máš ještě za auta, nebo nebudeme ukazovat, co to máš venku? No, asi ne. Nebudem? Takhle to koluje na TikToku, co tady mám, stojí venku. Jo? Jo. A lidi okolo a natáčí nám tady auta, dávajte na TikTok. A tak můžeme to říct, co tam je, ne, aspoň. Tak je tam ještě jedna čtrnáctka. No ta je, tu bych si ukázal, kamo, jestli bys to dovolil. A tu bílou věc. Ale ta bílá věc už bohužel není malé, takže půjde to nebo dobře. Vidíš, to jako dobrý kamarád. No však já právě neříkám nic. 20 let starý tu není. Každopádně tady, teď se vrátíme třeba 15-20 let zpátky a ukážeme ti věc, která, jako v té době to muselo být cool, kámo. A muselo to stát strašnou bambičku. To muselo, no. Tohle je Peugeot 909. Jo, je to z Mazdy? Je to z Mazdy. Ale je to podobný TS15, jako... Jako trošičku. Každopádně, ty vole, do prdele. Ale když si to, kámo, musel, jako na tu dobu, to musela být totální šlehá, kámo. Ty kliky, jak jsou ty kliky off? To má odskoky, že jo, na dálkový ovládání. Do prdele! Nádhera, nádhera. No a právě tu prdel, co jsme říkali ze 14. Dá ten tady na to. Dáme sem. Takže tohle se vrátí zpátky do originálního stavu. Kamo, na tom bude kitu? Není, to je všechno plech. To je z plechu. Ty vole, kamo. Říkáme, to musel stát hroznou bambičku. Big Up Evolution Tuning, nevím, jestli ještě kluci žijete a existujete. Jo? No. Jo, tady je to. Ty vole, je to vidět, že to není bastl. To se mi líbí. Je tak, jako takhle, na dnešní dobu už to je bastl, ale... To si děláš prdel! Tak to cením. A to se všechno bude odřezávat. No jasné. Ty vole, tak to cením. Jako, každopádně, kdo to nepoznal, tak je to S14. A ten ty vole, interiér. Oranžový, tak se mi jako líbí. Jako, ty vole, fakt je to v pěkném stavu, no. Jo, má to 70 tisíc na to. Ukážeš na motorák? Ty vole. Tak to je husté. Tak to čumím, no. To muselo, kámo, stát na tu dobu fakt totální randál. Totální. No a s tím bude teda co? Zatím nevím úplně, není na nic čas. Nejdřív jsem si dal dohromady tamto. Chápu. A pak přijde čas na tohle. Chápu. No, tak hodně zdaru, Dušane. Já jsem teďka testoval ještě Prahy a ten má všechno. A tohle ne, ale. Myslím, že jo. Ty kráso. No chlapi, nevím, kolik vám je teďka roku, ti co to stavili, ale máte ode mě velký props, ty vole. Protože takhle udělané auto, to cením. A cením, že to kdysi někdo fakt takhle hecoval. V dnešní době už to není o takových věcech. Dneska to složíš, dáš na to nějaké prostě lamináty a kola a to je všechno. Ale tohle je jako... Dřív nebyly takové možnosti, no. Víš něco takového koupit. Nechci to úplně říkat, ale je to jakoby umělecká práce docela. Můžete mi napsat zase do komentáře, co si myslíte o tomhle autě. Třeba ten lak je jako pěkný, jako mi se to nelíbí osobně, ale jakoby cením, že to muselo být takovej hodin práce. Kámo. Že tam funguje naklápení světel, prostě úplně jako je to fakt vychytaný do posledního detailu. Je to dobrá, jo, je to dobrá. To je jako neuvěřitelný, fakt si na to někdo strašně vyhrál a muselo to stát strašně moc peněz. Kdyby někdo znal historii tohohle auta, klidně mi pište. Ale je to někde na nějakých webových stránkách, jo? Celá ta stavba. Jo. Tak kdyby to někdo našel, hoďte to do komentářů, já bych se na to chtěl podívat. Já jsem to vyměnil za 30. Tak ale možná dobrá výměna, ne? Ta 30 byla krásná. Fakt? Tu jsem neviděl, ale to jsem nestihl. Ale Nissan je Nissan, no tak to víme všichni. Jo. No, diď. Čus, vítám tě. Máme tady, co je dneska ze dne? Středa, že? Máme tady středu, já jsem se stavil za Hanem na garáž a zrovna jdeme spasovat můj rozbitý blatník. Han říká, že to vypadá dobře s tím černým.
Že jo? Jo, a červený byl lepší, že jo? Tak samozřejmě, ale víš, jaké máme plány? Samozřejmě jsme koupili tam? Repliku. Není to tak, že musíš pro ní zasunout tohle část? No, správně máš sundat. Narazník. Narazník, že? Což samozřejmě nám se nechce. Jsem zvědav, jak ta kopie bude lícovat. Ale vypadá to, že to bude celkem cajk. Ty říkáš, že tady je to prasklé, že? To už bylo, kamo. Jo, to bylo. Ještě musíme udělat to. Tak. No jo, to je nádhera. Sedí to nějak aspoň? Na to, že to je úplná kopie. 1400 korun stal. 1500. 1500? Děkuji, jsem, že jste nakoupil. Kámo, Zetko, ty vole, to je běžné rodinné auto. Jsme říkali s Hanem, že to bude aspoň ikona toho auta teďka, ten černý blatník. Já ho dneska ještě zkusím vyřezat na to japonské slunce, takže to bude mít prostě svoji ikonickou část vozu. Potom bych chtěl ještě na dveře nějaký lehký polep a chtěl jsem anime postavičku, ale nevím, možná dáme jenom ten blatník, asi na to seru. Každopádně ten starý mi Han promačkl zpátky, takže ho musím promačknout zase zpátky, aby to bylo probité a dám si ho pěkně na zeď. Takže tak no, takže tady se teďka právě přehodil blatník, to bylo easy, a na 36 do školy. Jo, by the way, už mám české SPZky, takže už se nemusíte ptát, takže mám polské, čekal jsem na ně, už je mám, chvíli to trvalo. Na tady tom autě do školy se dělali ramena, rejdy, podvozek, je to teďka složené, protože na to přijde body kit, bude tam vlastně úplně stejný jako tady na tomhle autě. A to jsou asi tak všechny novinky, co tu jsou, no. Musíme ještě dořešit tu divovou 36, tam nejspíš je nějaký problém s jednotkou, takže to musíme ještě poprosit Erika, ať nám půjčí jednotku. S15 už je ready, tam chybí teďka akorát dodělat výhledy a máme hotovo. Na 13 nám došly komponenty a budeme to foukat. Takže to bude dobré. Chcem tam fouknout třeba aspoň jako barno. Objednali jsme tam Garetta. Vlastně všude máme Borgy, akorát tady jsme zkusili Garet. A máme ho někde tady daný. Je to prceček, ale a je to hlavně plug and play, příruba sedí. Takže to bude dobré. Teď mám úplně děťatko proti tomu v 92. Uvidíme, no, já jsem Garetta nikdy neměl, tak uvidíme. Je to tady tenhle model. Docela často je cpou na 13, na 14, takže uvidíme. Přijde k tomu ještě jednotka, palivo, čerpadlo, redukce. Co jsme ještě objednali, to je všecko, ne? A čidla, jo, čidla ještě a palivová pumpa. Takže se to tam dá a zkusme to přifouknout. Že uvidíme. Jsem se ti celý den nehlásil, protože jsem byl na kanclu. Teď jsem se zavřel tady na garáži ještě na chvilku. Dělal jsem si nějaké věci na Zetku. A tamhle kůl ještě lišty a blbosti. Zkud tady ještě poklidím, schovám věci. Změním blinkry na 46. Na drift školu. Halus jsme tam vyměnili čidlo na Vanosu. A už to jede mnohem líp. Sice to čidlo stalo dost peněz, ale už to jede. Takže doufám, že to bude fungovat. To chci pak zavést za Erikem, jestli mi to nějak poladí. Uvidíme, co s tím dál, no. Uvidíme, co s tím dál. Ale dneska to fakt je to znatelný rozdíl, no. Jak ten Vanos prostě spíná tak, jak má. Takže uvidíme, jestli to nezaklepí. Jinak jsme dovezli Evo, objednali jsme hadice na vodu a přišly hadice na vedení turba. Přitom na shopu jsou jako hadice na vedení vody. Samozřejmě jsme to nekontrolovali, že? Protože jsme prostě viděli. Tak jsme klikli a stalo se to, co se stalo. Takže musíme vyřešit rychle ještě hadice. Protože v pondělí to auto odjíždí do Brna. Z Brna za Prahu a jedeme natáčet na Prima Cool jeden pořad. Takže tam chci vzít Evo a chci tam vzít právě i Zetko. Takže doufám, že přežije víkend. Protože vlastně v sobotu se vidíme, viděli jsme se teda, protože už to vyšlo, na Librosu, na tréninku a podle mě to budou jatka.
Dokonce nám dneska napsali kluci z Night Ride, že dorazí, tak uvidíme, jestli dorazí, jestli natočíme video. Těším se moc. Čus, máme tady čtvrtek a dnešek je už ve znamení chystání na Libros, takže chystáme úplně všechny věci, všechny vyhrabáváme po zimě a vypadá to, že Bender bude tak, bude plný, ještě tu přijou gumy a všechny věci na ježdění. Musím možná koupit barvy, vytáhli jsme všechny vlajky, všechny komplet věci. Máme to vlastně letos rozdělené tak, že my máme s Haníkem tohle a Nelčas a Ďou mají vlastně na merch tuhle červenou dodávku. Budeme je polepovat takovým úplně easy designem. Takže tak no, takže není to jenom vždycky o tom dni, kdy je ta akce, ale je to i o chystání pár dní předem vždycky. Hlavně nejhorší nakoupit všechny ty věci, to je všechno docela dost náročné, ale tak pomaličku se nám to sbírá. Jinak jsme dovezli Evo, protože došly ty hadice, ale došly špatné, to jsem myslím říkal včera, takže čekáme teďka na rychlo, jestli nám dojdou hadice, uvidíme. A dneska přijel na garáž speciální host a tím je Lenička. Ahoj Leničko. Ahoj. Jak se máš? Dobře. Jo? Lenička totiž nejspíš v sobotu bude jezdit, takže přijela s číhnou, kde je na tom auto, přijela se domluvit co a jak. A to bude vlastně letos první ježdění, že? Nebo no, si... já jsem to počítala, to bude asi ježdění po 5 měsících, naposledy v Praze. Fakt? Ne, ještě se pás s Ježkem, nebo to bylo... To bylo před Prahou. Před? To před Prahou trénování. Takže si 5 měsíců nejezdila, ani v zimě si neskoušela nic? Tak aspoň to se rozjezdí. Já jsem ležela celý to... Jo, vlastně jo, to si říkala. Ale tak můžeš zajezdit na tom Barrelmeister placku a pak můžeš jít až na trať. Tam budou vlastně 4 kluci, co budou jezdit tam, takže si tam můžete udělat nějakou mini trať a můžete jezdit přímo tam, to bude super. Těším se. Teď jsem to chtěl říct, jestli se těšíš. Jo, půjde. 36 už je zpátky v kondici po Praze, kdy byla celá dobitá a lousklo se kolik? 3 diferáky? 3, že? No, takže už by měla být cajk a uvidíme, jak to bude všechno fungovat. Takže se uvidíme v sobotu. No vlastně, my jsme se viděli v sobotu, tohle vychází ve čtvrtek. Takže ti natočíme, jak Lenička jezdí, protože to bude v tomhle víkli. Tak jo, tak my jdeme zase chystat. Jsem se ještě po cestě domů, protože jsem jel autem do drift školy, tak jsem se stavil mu dát trochu lásky. A je taky vypadá hezky. Čus, máme tady pátek. Dneska je tu pátek. Ale jsme na cestě teďka na Libros, před náma je Hans Bendrovi. A ten Bendrovce vypadá docela malý, že? On je malinký, no, docela. Máme úplně naložené auto a jedeme dneska stavět celý areál. Venku to vypadá velmi dobře, tak doufám, že se to udrží. Jako na zítra hlásí úplně spíš jako total hnus. Ale uvidíme. Jako kdyby nepršelo, tak je to úplně dostačující. Nic víc není třeba, jenom ať neprší. To by bylo super. Takže za chvilku se vidíme na Librosu a uvidíte, jak to vypadá mimo after movie, protože to je samozřejmě o spoustě chystání. A už včera jsme chystali celý den, dneska budeme stavět celý den, pak jede trénink a pak to musíme všechno zase úplně celé rozbourat. Takže je toho dost, ale za tu srandu to stojí. Dneska děláme manuální práce. Bereme normálně těžké věci a dáváme je z jednoho místa na druhé. Pojď ukáš ty vole. Dobré ráno. Máme 6 hodin, necelých. A já jsem vstal. A venku neprší, takže mám radost. Vyrážíme směr Libros. Dneska to bude fajn. Ještě jednou dobré ráno, protože jsem nechtěl spudit psy, ani Nelču, ani nikoho. A vypadá to, že to bude dobré. Docela to trhá dokonce. Takže z toho mám největší radost, protože z toho jsem největší obavy. A ještě jsem si na dnešní ježdění. Sice moc přijíždění hudbu neposlouchám, ale z nostalgie jsem si postahoval úplně všechny rychlé a zběsilé soundtracky, co jsou. Tak si je tam budu vibovat dneska tak v podkresu jenom. Takže vyrážíme směr Libros.
tady celkem 68. Pojmenovali jsme tak, aby to Randolph jednoduše rozeznal, takže Pepan 1 až Pepan 68. Jména! Chci na ramenečku! Jména! Kdo? Kapr? Dám ti dva pokusy. Nevím. To už je. Já jsem teď přišel. Teď jsem přišel, neobvinuj mě. Tomša to byl. Tak, tohle je konec. Točím ho stejně jako začátek ve stejnou chvíli. A doufám, že se ti tenhle výklivok líbil. Doufám, že se uvidíme příští týden zase. A už tam začíná léto, sezóna, všichni vytahují auta. Takže podle mě teďka budou výklivlogy čím dál tím víc o autech. A o ježdění a o všech tady těch věcech. A já se na to strašně moc těším. Takže měj se hezky a vidíme se u dalšího výklivlogu. Zatím čau!